Dobrý den, mé jméno je Patrik Malár. Máte rádi klidné lokality? Podívejte na tu krásnou zahradu kolem mě. Mám tu dnes pro vás nemovitost, kterou můžete využít na bydlení, podnikání nebo ubytování pro studenty. Pojďme se na ní podívat. Nemovitost je kousek od historického centra Brna. Pozemek má rozlohu 340 m2 a dům samotný má užitnou plochu 379 m2. V prvním nadzemním podlaží je vstup do domu. V tomto podlaží najdeme bytovou jednotku 3+1 se vstupem na zahradu. Dřevěnými schody se dostaneme do druhého nadzemního patra, kde je další bytová jednotka 3KK s krbem za sklenou zimní zahradou. To je situována do klidné části, takže vaši pohodu a klid tu nebude nic rušit. Ve třetím nadzemním podlaží je bytová jednotka 1KK s oddělenou prosklenou jídelnou, takže můžete prožívat romantické večeře pod hvězdnou oblohou. Líbil se vám interiér nemovitosti? Nedivím se. Budova má zateplení, krásné zimní zahrady. Je možné se nastěhovat i hned. Přijďte se podívat sami a přesvědčte se o výhodách této nemovitosti. Budeme se na vás těšit.